Dobrý den, taková častá otázka týkající se optimalizace pro vyhledávače, kterou nám často dáváte, je to, jaká je ideální hustota klíčových slov. Takže pojďme se na to podívat, aby jsme si v tom udělali jasno. Hustota klíčových slov, nebo nějaká ideální hustota klíčových slov je mýtus. Není to tak, že by vyhledávač jednoduše spočítal počet klíčových slov a řekl, že to je například 5% a vyhodnotil to jako ideální míru a zobrazil vás vysoko ve výsledcích vyhledávání. To není úplně princip, jak vyhledávač funguje. Aby jsme se mohli podívat na to, co je to tedy ideální hustota klíčových slov, nebo se to aspoň přiblížit, tak je potřeba říct si, k čemu vlastně klíčová slova vyhledávač používá, protože opravdu jsou důležité a je důležité na ně dbát, pokud vytváříte obsah podstránky, které potom chcete zobrazit ve výsledcích vyhledávání. Klíčová slova totiž vyhledávači pomáhají v tom určit, o čem stránka je. Vlastně, aby podle toho mohl potom vyhledávač zobrazit relevantní výsledky vyhledávání na nějaké klíčové slovo nebo spojení. Dneska už je ale vyhledávač inteligentní a umí poznat, o čem stránka je, nejenom podle přesné schody klíčových slov, kterou zobrazí ve, nebo kterou zjistí z vašeho textu. To znamená, že on umí rozpoznat různé typy slov, umí zjistit, jestli nějaké slovo synonymem jiného, umí říct, ve kterých případech, nebo v některých případech je pochopí, jaký je význam toho daného slova a umí s ním i pracovat. Třeba i v rámci textu, v rámci nějakého odstavce věty, co tou větou chcete říct. Takže už určitě neplatí, možná před 10 lety to platilo, ale dneska už určitě neplatí to, že byste museli zadat přesně klíčové slovo xkrát do vašeho článku, tak aby se zobrazilo výsledcích vyhledávání vysoko. Můžete použít různé tvary, můžete použít různá synonyma, jak jsem říkal, a všechno tady to vyhledávač pochopí a bere to jako relevantní klíčová slova pro podporu toho, abyste se zviditelnili ve výsledcích vyhledávání. Klíčové slovo můžete použít například jednou v titulku stránky, potom jednou v nějakém hlavním nadpise. Dobré je taky uvést nějakou verzi vašeho klíčového slova nebo spojení v prvním odstavci a třeba podle délky textu nebo podstránky ještě třeba uprostřed nebo na konci. A to úplně postačí. Můžete používat různé tvary, nemusíte jenom to jedno přesně klíčové slovo v různých pádech, můžete používat i ta synonyma, můžete i třeba použít jenom část toho klíčového spojení a přesto to bude mít vliv, pokud to bude zasazeno přirozeně do kontextu. Cílem je totiž, abyste na vaší podstránce dosáhli nějakého přirozeného textu, musí být dobře čitelný, musí být srozumitelný a to je to nejdůležitější, to se snaží vyhledávač hodnotit a pokud uvidí, že se snažíte manipulovat výsledky vyhledávání tím, že uměle vkládáte do vašich stránek nějaká klíčová slova, která potom snižují srozumitelnost nebo čitelnost textu, tak se můžete sami sebe potrestat takzvanou přeoptimalizací vašich stránek a to potom může mít za důsledek to, že vás vyhledávač vyřadí z výsledku vyhledávání nebo vám poníží viditelnost ve výsledcích vyhledávání, což byste určitě nechtěli. Takže doufám, že se mi podařilo vysvětlit, co to znamená, nebo co to je ideální hustota klíčových slov a doporučuji vám, abyste se na hustotu dívali takovýmhle způsobem a takovýmto způsobem hledali ideální míru této hodnoty.